Toto v Talentě ještě nebylo. To bylo neuvěřitelné. Já jsem se o vás tak strašně bála. Bylo to perfektní, vy jste teda absolutní blázen. Tých berúce vystoupenia. Vy jste byli úžasný. Wow. V nejlepší talentové show. Mělo to energii, mělo to drive, bylo to boží. Jseš dobrý a já ti fandím. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.